Máte rádi legíny? Máte rádi džíny? A co je zkombinovat dohromady? Představujeme vám Legends Jeggings. Legends Jeggings kombinují jedinečné pohodlí leggings s moderními designy džín. Je to elegantní, praktický a pohodlný módní kousek. Legends Jeggings vypadají skvěle a k nerozeznání od luxusních značkových džín. Ale to není všechno. Díky inteligentnímu materiálu budou vaše nohy a pozadí vypadat pevně, štíhle a bez známek celulitidy. Při výrobě Legends se používá technologie Slimtex. Ta umožní látce dokonale zpevnit vaše tělo a propůjčit mu hladký vzhled. Moderní vertikální část okolo pasu vás zbaví nežádoucího tukového polštářku. Moderní ženy chtějí oblečení, které je nejen pohodlné a módní, ale ve kterém navíc vypadají štíhle a ve formě. A přesně to poskytují Legends Jeggings. Legends Jeggings jsou nejlepší na světě. Jsou pohodlné, vypadají stylově, jsou naprosto univerzální a přitom dokážou tvarovat postavu. Cítíte se v nich ve formě, takže mají prostě spoustu výhod. Sexy legíny a moderní džínové vzory se všemi výhodami tvarujícího oblečení. A to není všechno. Legends Jeggings mají moderní bezešvý design. Nemají knoflíky ani zipy, které se zařezávají a tlačí. Legends Jeggings se skvěle přizpůsobí vašemu tělu a přitom dokonale skryjí spodní prádlo. Vždy tak budete vypadat pevně a bezchybně. Legends Jeggings mě nikdy nepřestanou bavit. Můžu si vybrat ze tří různých stylů. Klasické můžu nosit dokonce do práce, ale i na různé běžné pochůzky. Ty ve stylu roztrhaných džín se hodí třeba na večerní akci s kamarádkami ve městě. Můžu si k ním vzít pěkný top, anebo zvolit víc ležérní styl. No a potom jsou tu černé jeggings, ke kterým si můžete vzít krásné boty a nějaký pěkný top a můžete vyrazit na akci. Vypadají úplně jako značkové džíny. A dokud na ně nesáhnete, tak to opravdu nepoznáte. Zavolejte a objednejte si Legends Jeggings v klasické modré barvě za tuto skvělou cenu. Legends s exkluzivní technologií Slimtex. Sexy legíny a módní džínové vzory, to vše s výhodami tvarujícího oblečení. Ale počkejte! Pokud zavoláte během následujících 5 minut, tak zdvojnásobíme vaši objednávku. Získáte další Legends Jeggings zcela zdarma. Ano! Černá barva je klasika pro každou příležitost. Objednejte si jedny a druhé získejte zcela zdarma. Legends. Inteligentní materiál zpevní a zeštílí vaše nohy a pozadí a skryje celulitidu. Ale to není všechno. Pokud zavoláte i hned, dostanete ještě třetí Legends Jeggings v roztrhaném designu zcela zdarma. Je to tak, kupte jedny a získejte troje za tuto skvělou cenu. Zavolejte nám teď hned nebo navštivte naše webové stránky.